Tak. A nyní už bychom se věnovali rozhovorům. Dámy a pánové, i tam je určitá zvláštnost, protože naším prvním hostem je Dalibor Gondík. Já bych jenom vysvětlil, jednak je unikátní, jak jste jistě viděli, že Dalibor bubnuje a bude dnes bubnovat celou show. Je to unikátní případ, kdy herec typu Dalibora Gondíka, moderátor, je takovejhle muzikant. A druhá věc, která bych vysvětlil, proč přišel, tak je oblečený. To nebylo z celého přání, ale my jsme tady měli minulý problém. Tady byli hokejisti, měli nějaký loga, a pak se to kostičkovalo asi 15 hodin, tak od teďka budou chodit asi hosti do půl těla. Bude to taková zvláštnost našeho pořadu, ale my nebudeme mít problémy s tím kostičkováním těch znaků nějakých. Když má někdo na sobě takhle velký nápis nějaký firmy, tak my to musíme kostičkovat. Ale kdybyste se měl nachladnout, to bych nerád. Mi to totiž... se dá zkontrolovat. Já to zkontroluju, jestli to má nějaký pozor, aby to neviděla kamera, jestli tam není nějaký reklamní nápis. No tady je něco vlevo, hele, takže budete muset sedět nakloněný jako na jednu stranu, Dalibore. Já vám do toho pomůžu. Pozor, tady je ten nápis. Stačí jeden blbej pohyb a kostičkujem celou noc. Tak. Takže takhle to jde. Takhle to jde. Ale já jsem si u vás, Dalibore, musel napsat, co vy všechno děláte, protože to hlava vůbec nepobere. Jednak teda pro vaši představu, Dalibor tady byl na technickou zkoušku, která skončila, a pak řekl, jestli nám nebude vadit, že byste proběhl zase někam. A dal jste si 5 kilometrů nebo kolik? 10. 10. Mezi zkouškou a teďko. No, protože to bylo dneska tady komplikovaný tím, jak jsme zkoušeli s tou kapelou. Ano, ano. No, ale že vy jste ale předtím příběh taky, ne? Příběh. Ano. Ale zase ta desítka je nutná denně, takže... Je nutná denně. No a vy bydlíte v Rudný. Ano. A z tý běháte do Prahy, nebo dojedete si kousek a pak běžíte? No, to je různý, protože když mám třeba dubbing, nebo když točíme na Slivenci, tak doběhnu z Rudných do Slivence, nebo to když je. Potom mám dubbing třeba na Pankráci, tak zase přeběhnu. A oni už mě znají, takže mám třeba v tom dubbingu ručník a všechny ty věci. Protože oni vědí, že tam... Co je potřeba mít v cíli vlastně? No, kde tam přiběhne flekatej člověk. Dobře, tak... vy běžíte do Slivence z Rudný? Taky. Jo. No. A denně 10 kilometrů. Denně 10, když je to ten Slivenec, tak je to někdy, jako třeba z centra do Slivence je to 17, tak to musím si dát čas a je to do kopce navíc furt. Takže... Jo, no kolik času? Na 17 kilometrů? No. No jak je to do toho kopce, tak hodinu třeba, já nevím, 40, no, dejme tomu. Hodinu 40. Nebo... A pak jste schopný normálně pracovat? No tak... Já vlastně nevím. Asi jo, no, asi dá se sprchu. No. To tak já bych si tenhle program mohl dát taky, ale s tím, že pak by byl týden rekreace. No a aktivity v divadle Kalich, v Příbrami a v Liberci? Ano, ano, v zásadě ano. 13 sezonů divadle ABC, zároveň na Frekvenci 1. Do toho jste dělal na konkurenční televizi 14 let pořad 570 dílů. Ano, ano, ano. A do toho jste byl taky kdysi cukrář s tatínkem, že jo? No, byl, no, a koukám. No ne, já koukám, já jsem si to musel napsat. No ne, já jsem si to musel napsat, protože jsem si říkal, to si nejde zapamatovat. A třeba jak dlouho jste dělal v té cukrářské praxi? Po revoluci? A půl roku, no po revoluci, protože já jsem takový to, my jsme byli geniální ročník na herectví, na konzervatoři a nikdo z nás se nechyt, protože jsme měli, my jsme skončili, byla revoluce přesně. Jo, jo, jo. Takže tak. Ten úspěch se nedostavil. Ano. Kompletně. Tam bylo jinde divadlo. Bylo jinde divadlo, nikoho to nezajímalo. Do divadla nikdo nechodil, chodil, to si pamatujete. No. Táta si vzal úvěr a vymyslel si, že bude místo výpravčího na dráze dělat cukráře a tak. No, tak protože mu to strašně šlo, tak jsem se tady ze dne na den na všechno vyprt a jel jsem do Sokolova. Tam jsem se musel naučit váhu a počítat a ty věci, protože víte dobře, že na konzervatoř se chodí, protože tam není matematika. Ano. Já jsem naposledy měl matematiku v roce 84, což jo. Je strašně dávno.
No tak jsem se to tam musel naučit a tam jsem vlastně začal vstávat těch půl pátý. Rozvážili jsme zákusky. Můžu vám říct v podstatě receptury, nebo jestli víte třeba, kolikrát se špička veme do ruky likérová. To by mě zajímalo, bo já ji beru jenom jednou. Jenom jednou. A rovnou ji vkládám, ale a držím ji za piškot dole. Teda. To držíte správně, to držíte správně. Ona se za ten piškot mimochodem drží několikrát, ale nejdřív se musí udělat ten piškot, ano, vedle toho se udělá ten krém, připravíte si ještě vaječný krém, ten vevnitř, někdo tam dává likér, že jo, samozřejmě, a horkou čokoládu a takový speciální síto. No a vemete ten piškot a na to, jak si vytáhnete takovým speciálním pytlíkem ten krém, dáte vychladit. Jo? Potom vemete ten likér, dáte ho dovnitř, aniž by to bylo nahoře zavřený, dáte to vychladit. Potom, až je to studený, zavřete nahoře zase takovou tou špičkou krásnou, dáte to vychladit, vytáhnete, namočíte do čokolády a teď přichází ten důležitý moment, že to musíte jako rychle vytáhnout a položit na to síto. Na to jinak síto. Vám to zmizí v tom a není nic, aha, že jo, samozřejmě. Čili rychle potom, rychle, podáte toto. Rychle dát a vychladit. A vychladit. A teď já vám řeknu já ji takhle vezmu a dám do hudu. A zahřejete. A pak už ji hnětu. No. Jasně. A tak i na druhou stranu. Ale zase vemte si, jaká tam je krásná příprava těch cukrářek, nebo punčák se dělá týden. No. Punčák? Týden, no, jasně. To já mám hned v sobě. Punčáky. Indiánek, ten takhle jsem vzal vždycky tam a jsem mu urazil tu nahoře tu čepici. No, to mě bavilo jako dítě, jsem ho hagl a on to ulítlo vždycky. Taky štafetka. Štafetka je taková nudná, taková suchá trošku. Jo. Ale koňakovou špičku mám rád, punčáky taky. Větrník je dobrý, jak se rozjede někdy, tak. Větrník je super, dám zpátky Ale vy jste na té stravě nějaký super stravě, že jo? Jak se to jmenuje, ro? No, ro. Ro, že jo? Je to ro, no jako syrový a tak. Prosím vás, to mě zajímá, čili vidíte syrový v rámci jako toho zdravotního způsobu života? Tak jako, jak jste říkal, v těch 40 se tam vlastně něco stalo v té hlavě, no tak asi každému se, bych řekl, ve 40 něco děje. Jo. Co nevzpomínám teď, ale asi už jsem to zapomněl, no ale počkejte. Co to je za princip té stravy? To teď frčí, teď je takových různých stravovacích systémů. Nesmí to člověk brát jako zarputilé, že jo, samozřejmě, protože... Dobře, promiňte, snídaně. Já nesnídám. Jo, vy nesnídáte. Pak to vypadá, že já jsem taky na rohu. Taky nesnídáte? Ne. Nesnídáte? Ne, co jsem odešel od maminky, tak nesnídám. A kdy jíte první jídlo? Kdy jím první jídlo? Kolem poledne. No tak to jsme na tom stejně. Teda pokud tam něco je. Záleží, kde jsem. Aha. Když jsem doma, tak jím až odpoledne. A do té doby nic? No hledám, no. Jo. Jako já ty starý chleby nemusím pořád a takový to, že jo. Já nejsem na tu zdravotní výživu, mrkvičky a tohle, to jako... A je to v sáčcích všechno a to chápu, nebudu rostat. Já si to zase rád připravuju, protože já rád jsem v kuchyni. Jo, vy jste tenhle... No, já jsem rád. Strouháte, jo. Strouhám, krájím. Ježiš, má tak zbytečný činnosti. Já vím, no. Říká mi to manželka pořád. No dobře, ale tak vy nesnídáte taky. To máme společně. No a pak teda, co si dáte první jako k jídlu? První? No, tak popolední si dám třeba čaj a potom si dám normálně salát, si udělám polníček třeba. Nebo polníček. A to není dlouho polníček, já o něm slyšel poprvé snad loni nebo kdy. Jako polníček, opravdu? No. Já o něm předtím, než jsem myslel, že to je nějaký náš známý. A Ivana řekla, že bude polníček, já myslel, že někdo přijde a ono byl salát takovej. No. Vy třeba jíte všechno? Nebo takhle do 12 nic, to jsem dobře pochopil. Já jím skoro všechno, ale právě někdy tyhle ty zdravotní vynálezy mě tak nechutnají. Krkovice vám třeba nevadí? Krkovice vůbec. To je přítelkyně. No ale pak je další, tady bubnujete, což je unikátní věc. Protože děláte i muziku, že jo? Hrajete, máte tu kapelu. Kapelu máme, no, několik kapel. Několik kapel. Skládáte scénickou hudbu občas, že jo? Taky, ano. No není toho trošku hodně? Je. Že jo? Já uznávám, no. No já jsem si to četl, já jsem si říkal, to tam dlouho nebyl někdo, kdo toho dělá tolik. Ještě jste si dal box s Konečným. To bylo strašný. To bych nerad vyzdvihoval. Proč jsem to dělal? Jste chtěl seřezat jako? Ne, vůbec ne, to je, víte co, já jsem se nechal prostě přemluvit. Já jsem loni běhal nějaký běhy a běžel se mnou Lukáš Konečný, boxer, prostě člověk, no. A říkal,
dáme si to spolu, kdo vyhraje. A já říkám, ne, já nejsem vůbec tenhle ten typ, já jako to, ne, pojď, jo, dělej, a furt mě mydlil, jo, a já, dobře, tak jo, no, tak jo. Tak jsme vyběhli a já jsem si chtěl zaběhnout svoji, prostě dát si tam jako čas, nic, běžíme a já celou dobu běžíme vedle sebe, celou dobu. Ano. Říkám, dobrý, a i jsem si to tak v duchu říkal, to bude super, doběhnem, v objímačka, tak, protože předtím byla sázka. Aha. Že když vyhraje on, aha, tak mě dá jako do huby, a když vyhraju já, tak si s náma zahraje na bubny. Aha. For. No a on samozřejmě 100 metrů před cílem, boxer, že jo, prostě, zdrhnul. Přidal. No a já tam dovolal jak prapor, že jo, říkám, no tak to je výtečný, no. A nastala dobrá věc, protože on říkal, výborně, jak jsem tě, to já se vozvu. A nic. Klid. Klid. A 2 měsíce říkám, tak to je v pohodě, to prostě na to zapomněl. Dobrý, nechali mě bejt. Za 2,5 měsíce, za 3, hele, Dalibore, musíme to vyřešit, tohle. A já, Lukino, dobrý, ale já ten box jako ne, počkej, to je domluvený celý. Pondělí, říkám, no, jsou tady normálně novináři, tohle, kamera, televize, jo. To uděláme, to bude for, to bude vtipný. To bude vtipný, no. A já říkám, tak jo, no, v oblice pěkně, pohoda, hele, jde, klid, já jsem normální člověk. Jo, nejsem magor, jsem boxer, ne? No a přišlo to. A já jsem přišel přesně, já mám rád přesnost. Ano, to a on říkal, líbí. Jsi tady o 5 minut díl a dal mi ráno takhle do břicha. Jako. Ale strašnou. A já říkám, jak to, že jsem tady o 5 minut díl? Příprava, dělej. A tam jsem měl utíct, což jsem bohužel neudělal. A on říkal, tak jdem na to, dáš si s náma 2 kruhové tréninky a 3 kolečka a pohoda, jo. Já jsem neviděl, co je kruhový trénink, no. Bohužel. A on, kruhový trénink, jedem! A já, tak asi budem něco dělat do kolečka. A přišlo, je tam 15 stanovišť. Ano. A přišlo dalších, já jsem byl 14 lidí jako Lukáš Konečný a dělali. Furt dělali tenhle zvuk, jo. No. Ale byli takový, tam přišlo 14 jágrů, že jo. Ano. Čau, čau. A já jsem jako tam ležel. A myslel jsem si, že, jako, že si dělali fakt jako legraci. A on říkal, tak jdeme na to. Kde je ten opozdilec? A on přišel zase o minutu a dostal 2 rány. Ale jako strašně do břicha. Jako. Drž, a on. Tak jo, dobře. A začal ten kruhový trénink. To je 15 stanovišť a na každém děláte něco jiného. A protože tam byla holka taková utlá, on říkal, hele, vy jste tak stejný, ona ti to bude všechno ukazovat. První stanoviště prostě dali mi do ruky jako kučinku, to kulatý. A to mělo 10 kilo. A takhle mi to dal a říkal, dej takhle ruce a chyť si to. A já. To asi nedělá srandu. No a on takhle jsem to držel a on, narovnej se! A já jsem se narovnal. Ale to nejde udržet, já jo. Já vím, já to znám. A on říkal, a nahoru. A já, no, a já to si pamatuju, takhle jednou zved a on, je to 35 vteřin a 25 vteřin volno. A říkal, jeď, ale, a já takhle. No, tak jsem to teda těch 35 vteřin jako nějak vydržel. Pak mi to vzali, protože mi to málem upadlo. A takhle jsem koukal a on, ještě 14. A na druhém stanovišti bylo, to mi dali to samý do ruky, jako volant to drž, takhle jsem to držel, a on narovnej se, že jak jsem to držel, a toč jako, jo, a to je, to děláte takhle, jako fakt se to nedá jako udělat, jo, a oni furt zvali, protože ten vedle, ten před mnou dělal, úplnej vyduněnec, jako, jo, úplnej jako guma, jo. A teď jsem, na Krkovici, jo, ale těch stanovišť bylo, teď já jsem viděl před sebou, to, co mě čeká za tu chvíli, tu školku. Pak byly činky, úplná klasika, že jo. Jediný, co mi šlo, že se dělali dřepy, to mi jako jediný šlo, to jim ku podivu nešlo. No oni mají takový stehna, že už se nemůžou snížit. Ne, on chtěl jako nějaký dřepy, nebo tak to jsem jako říkal, tak to je dobrý. Další cvik, jo, a pak byly schyby. To je na těch žebřinách a tam byly takový 2 tyče, na to mě vyndali. A říkal, no, a dej to jako dolů, to tělo. A já jsem takhle dal to tělo dolů a spadl jsem takhle do těch lyží a nebyl jsem schopen. Na ty tyčky. A on,
Dělej, vole, sračko! Začal mě takhle řvát, jo. A já jsem... Já jsem se tam takhle... Ale do toho byly všude ty kamery a ty foťáky, že jo? Takže já jsem jako se ještě snažil, abych jako vypadal nějak normálně. Což, jako rozumíte to? Ne, já vám rozumím, to výborně. Příšerný. Jako bych tam byl. No a teď to, teď jsme to dojeli, těch 15 těch, a já. Děkuju vám, jste moc hodný, a on. Řekl jsem dvě kola! A už zase, a já, to se prostě nedalo jako vytřet. Dalibor Gondi! Amen.